Energie je s námi, přátelé. Takže vše je pospojováno, jak je potřeba, a už se dostáváme k věci, která nám, protože jsem zkoušel samozřejmě vzduchem, ohřívá vzduch, ale miner se vypíná. Logicky, já ho tady ucpávám a ono se to vrací jakoby zpátky. Přeci jenom ten olej, když tam jsem nechal oba dva ty větráčky, tak olej bude mít pohyb a půjde celou tou trajektorií a tady se pak zase vrátí studenej. Takže jdeme nalívat olej a budeme se těšit, jak to vlastně všechno dopadne. Takže pokud nechcete rozsmírdat, taková rada, možná, že ji znáte, já tady dělám chytráka, ale pokud nechcete, tady by se blbě nalýval, vidíte, kolik mám v tom kanistru, pokud nechcete rozlívat ten olej, tak vlastně mě vesmír řekl, že mám zavřít víčko, položit, a jak to položím, nic nikde nerozlívám, no a potom úplně v klidu, slyšíte ozvěnu ještě? Ještě tam není tolik oleje, kolik je potřeba. A takhle krásně povolujete víčko a už teče, vidíte? Stane se to vlastně, že vůbec nic tady okolo nerozsmírdáte. Ten je chytrý, ježiš, když má za zádama vesmír. Vy ho taky máte za zádama, tak se ho ptejte, on vám to rád řekne. Tak. Samozřejmě vzduch se musí do toho kanistru dostat, jinak z toho kanistru nic nedostanete. Takže to pozvolna budeme takhle dělat, aby... A už to chrochtá. A už nám to jede krásně do potrubí. Přitlačujete si víčko, když nechcete, aby to tak cákalo, je čas. Radši o 10 vteřin díl. A už se nám to krásně tady plní, vidíte? Jde to do obou dvou trubek. Samozřejmě při půlce toho prvního jsem si šel zkontrolovat aspoň ty spoje, co tady vidím. Jestli to tam někde neprotýká a vypadá to dobře. Všechno je to, dá se říct, v pořádku a možná namítnete, no počkej, až se to ohřeje, ale pravda je, že až se to ohřeje, tak to stejně nebude ohřát i víc jak na 25 stupňů. A tím pádem si myslím, že tadyhle té trubce 25 stupňů úplně jakoby nevadí. Takže vidíte, krásně. Už tam máme další kanistříček. Takhle to tam prolejeme, ten miner. A ono si to tam někam dolů steče. Tak, takže to jsou věci, které mě hrozně baví. Jsou takový zvláštní pokusy, který přede mnou možná nikdo úplně nedělal. Já jsem hrozně rád, že jste tady se mnou a že na to můžete koukat. A když něco zkazím, tak se z toho můžete poučit a může dojít k tomu, že vy zbytečně nemrháte svoje peníze a posunete se dál. A naopak vás může napadnout daleko lepší věci. Jako by zase amperák má hodně dobře našláplo a je to chytrý kluk a je schopen vám poradit, takže určitě na jeho kanál jděte, koukejte, co on tam dělá. Na to já tak úplně čas nemám a hlavně ani ne hlavu. Nejsem tak chytrý jako on, co se týče těch věcí elektrických, protože jsem se vyučil truhlářem a jako truhlář už budu v tomto životě dokonce. Tak přátelé, energie s námi a dolejváme olej. Já vám samozřejmě neukážu, kolik těch 20 litrových kanistrů tam nandám, protože byste vyhráli tu soutěž o tu pyramidu všichni a kam já bych vás tady potom složil. Takže soutěž pokračuje, zatím ani neposílejte výsledky, neposílejte, já vás potom vyzvu a vy mi to jeden den při jednom videu naflákáte. Buď do mobilu, to ještě se rozhodneme, anebo na mail, jo? Zatím teda si udržujte v hlavě a počítejte podle minulého videa nebo minulých videí, kolik trubek jsem tam položil a zvítězí ten, kdo bude nejblíž mít ty litry nejblíž a pak tady bude mít jednu masáž a noc a den v pyramidě.
Takže energie s námi, přátelé.